Dobrý den, vážení zákazníci. Možná jste podle tohohle zařízení, který je teď vedle mě, květinář od Elha, poznali, co nás čeká. Je plné slosovacích kuponů a my tady dnes vylosujeme předzásobení z roku 2022 a 2023. A protože tady dneska probíhá týden otevřených dveří, kdy jsme vás pozvali a mnoho z vás sem za náma přijelo, využijeme té příležitosti a já tady požádám některé z vás a budeme losovat. Pojďme na to. Dobrý den, já vás hned na začátek vyruším, protože my tady dneska losujeme výherce předzásobení. 5, co se zúčastnili předzásobení roku 2022 a 2023, tak vyhraje kolik? 25 000? 25 000 krát 5. Tak poprosím tě, vytáhneš mi jednoho. Budeš v televizi možná. A jestli vytáhneš sám sebe, tak to neplatí. Tak, já to přečtu, doufám správně. A první výherce je zakládání a údržba zeleně zahradnictví Nouzov. Gratulujeme. Jdeme dál, mějte se, užijte si to. Tak, to byly cibuloviny, česnek a sazečka a teď popojdeme za kolegyněma, které prezentují logistiku, objednávky přes portál, distribuci a tak dále a tak dále. Můžu vás poprosit, šahnete mi tam pro jeden lístek? Děkuji. Můžete potom, a dejte, já ho přečtu. Jo, nebo chcete přečíst? Tak já ho přečtu. A nesmíte to vyhrát někdo z vás, no by to bylo, že jsme si to tady naranžovali. Takže druhým výhercem je Drago, společnost s ručením omezeným Přerov. Gratulujeme. A já vás zase nechám, mějte se krásně, běžím dál. Tak a teďkon se blížíme ke kolegovi, který tady na tom předzásobení vždycky byl se mnou a dneska mě v tom nechal. Na tom losování. A je to David Brom a jeho prezentace hnojiv. Tak klidně strašně hluboko, aby to vypadalo, že to nešvindlujeme. Děkuju, děkuju, děkuju a já to přečtu rychle. Tady je třetí výherce. A třetím výhercem je Farma Vraňany v Hančovi. Takže gratulujeme. A tady je čtvrtý stanoviště. Můžu vás poprosit, že byste vylosoval čtvrtýho, klidně můžete hluboko. Ať se tam ty lidi, co si objednali jako první, necítějí odstrčení nebo zastrčení. Tak, čtvrtý výherce. Odložím si první 3, aby jsme to měli správně. Tak, čtvrtý výherce je Zahrada Vysočina, Žďár nad Sázavou. Gratulujeme. Díky. A děkuji, že jste mi to vytáhli a že jsem vás přerušil, se omlouvám. Mějte se hezky, užijte si to. Naschledanou. Tady můj kolega Míra Horák prezentuje nářadí od firmy Štokr. My každý rok losujeme výherce předzásobení. Určitě možná předzásobení děláte a posílám vám videa, kde máme natočeno, jako kdo vyhrává. Já vás poprosím, šáhnete mi tam pro jednoho. Je to teda pátý, poslední. Můžete vytáhnout sebe, no. Pak to bude muset ale úplně jinak předtočit, to by nefungovalo. Tak a poslední výherce, já ho tady přečtu, tak to všichni vidí a slyší. Obchodní firma Kateřina Diepoldová, Vlašim. Gratulujeme, poslední pátý. Máme vylosováno, jak jsem říkal, letos jsem na to byl sám, ale povedlo se 5 výherců vylosovat. Nebyl, Petře, nebyl. Takže David přišel, děkuju. Já jsem samozřejmě měl ještě nějakou práci, ale výherce si nenechám ujít. Tak jestli mi... si je, prosím tě, jestli je to v pořádku. Ukaž, já to zkontroluju. Zakládání a údržba zeleně. No super. Drago. Farma Vraňany. Gratulujeme. Zahrada Vysočina. A paní Diepoldová. Vlašim. No tak přejeme všem výhercům hodně zdaru v té příští sezóně. Těšíme se s váma na nové předzásobení. Máme pro vás pár novinek a překvapení, který vám určitě sdělí naši obchodní zástupci. No a těšíme se na další losování v příštím roce. Děkujeme za spolupráci a ať se vám daří. Děkujeme. Naschledanou. Naschledanou.